Druhý závod českého poháru se jede ve městě Touškově na trati, kterou kdysi dávno začal vytvářet náš bývalý reprezentant Milan Spěšný a která se stala jednou z nejpopulárnějších v celém seriálu. Navíc na startu máme řadu skvělých závodníků, třeba druhou z úvodního podniku světového poháru v Brazílii Anu Terpstrovou z Nizozemska, nebo Georga Egra, který nedávno vyhrál slavný Cape Epic, a samozřejmě téměř domácího českého matadora Ondřeje Cinka. Já jsem sem jezdil dětičky z Touškova trénovat, takže jsme vlastně víceméně ty traily jsme tady vytvářeli úplně od počátku, co ten klub vznikl, tak jsme si tady hráli na nejdříve prvních boulích, pak jsme do toho přidávali single tracky a nakonec z toho vznikl takovýhle krásný bajkový park, kde se koná český pohár. Tahle trať v Touškově má jednu obrovskou výhodu, že můžete závodníky vidět v rokli zhruba po dobu 2-3 minut a můžete je sledovat víceméně z přírodní tribuny, takže jedná se o přírodní okruh, není zde navaženo nic umělého a vlastně divák díky téhle genialitě, která tady přírodně vznikla, tak tady vidí strašně moc. Každý rok, když sem přijedu, tak je to pořád stejné. Potkávám tu fajn lidi, jsou tady nádherné tratě, máte dobré jezdce, se kterými je radost závodit. Není tu nic, na co bych si mohla stěžovat a je to skvělé místo pro přípravu na světový pohár. Já jsem ráda, že Ane přijela, protože pro mě je vždycky fajn, když někdo takhle z mezinárodních holek a kor z těch jakoby top holek přijede, takže na ten závod se moc těším a doufám, že se mi podaří trošku Ane potrápit. Trať je strašně hezká, jde vidět, že jste tady pořád ale s tím vyhráli, je to plný krásných zajímavých singlů, jsou tam nějaký skoky, malá rock garden, dlouhá stoupání, která mi sedí, takže za mě trať měla by mi sedět. Tahle trať, já ji mám strašně ráda, patří mezi jedny z mých nejoblíbenějších. Je tady hravá technika, krásná a i kopce, takže super. Je tady všechno v podstatě a myslím, že se tady člověk fakt nenudí. K závodu žen se chystalo 21 závodnic a opět byla na startu zajímavá mezinárodní konkurence. Právě teď odstartovali závodnice kategorie Genialita a kategorie do 23 let. Jsme v prvním kole a na čele očekávané závodnice. To znamená Anna Terpstrová, vítězka z Brna Lia Schreiversová, tady Adéla Holubová, která v Brně také zjela velmi dobře, jela prakticky na domácí trati. Tady právě Lia Schreiversová před Anou Terpstrovou, Jitkou Čábelickou a Adélou Holubovou. To byla velice silná čtveřice, která se v úvodu závodu držela na čele. Němka Lia Schreiversová sice ve světovém poháru není úplně známou závodnicí, ale její vítězství v Brně naznačilo, že má skvělou formu. My jsme okolo dál, tady na dalších pozicích Tereza Tvarušková, která se před závodem nepříjemně rozbila při rozjíždění, ale nakonec se dala dohromady a dokázala se prodírat mezi ty nejlepší. Stále ta kompaktní skupina, teď na čele Jitka Čábelická, aktuální mistryně republiky před Liou Schreiversovou a Anou Terpstrovou. Všechny další soupeřky už nebyly schopny akceptovat tohle tempo. Tady Adéla Holubová stále na výborném čtvrtém místě, jako aktuálně nejlepší mezi 23. Anna Terpstrová opravdu to z začátku měla těžké, protože hodně potrénovala. Naopak na čtvrté místo si tam ve žlutém už dokázala dostat Tereza Tvarušková, která se vzpamatovala a jela o rozšířené pódium. Nakonec zaútočila Anna Terpstrová, ukázala svou velkou kvalitu, odpoutala se i od Lii Schreiversové a mířila za vítězstvím v Touškově na svém oblíbeném závodě, kde už dokázala vyhrát.
Jitka Čábelická kontrolovala třetí pozici. A tady máme už 31letou Anu Terpstrovou, která v Tůškově opět vyhrála před Liou Schreiversovou a Jitkou Čábelickou. Užila jsem si to. Tento týden jsem hodně trénovala, takže mi chvíli trvalo, než jsem se dnes rozjela. Pár kol jsem to zkoušela, ale nakonec jsem se začala cítit dobře a konec závodu jsem si opravdu užívala. Jsem opravdu spokojená, protože jsem bojovala s jednou z nejlepších závodnic na světě. A jak tvrdý a těžký to byl souboj s Anou. První čtyři okruhy jsme jeli spolu. Já jsem to párkrát vyzkoušela, ale ona vždycky reagovala. V pátém okruhu zaútočila a já už jsem neměla sílu na odpověď, ale dojela jsem hned za ní a jsem moc šťastná. Spokojenost tak napůl. První půlka byla dobrá, ale na konci třetího kola z mé strany tam přišlo pár chyb a najednou jsem tam chytla nějakou díru a ne úplně včas jsem se s tím srovnala. Takže ten odstup se začal trošku zvětšovat, takže ta druhá půlka pro mě byla trošku slabší, ale jako výkon si myslím, že dobrý, jak můžu být spokojená. Tady kompletní stupně vítězů. Čtvrtá Tereza Tvarušková, pátá Adéla Hlubová, lídrem poháru je Lia Schreiversová. A pak už se všechno schylovalo k očekávanému vrcholu, kterým byl závod mužů. Byl ještě čas na svačinku a pochopitelně ti nejlepší se také museli rozjíždět. Ondro, máš za sebou první světák v Brazílii. Jaké je hodnocení? Já si myslím, že můžu být spokojený na úvod sezóny, protože top desítka, tak jak v short tracku, tak i v cross country závodě, tak to se vždycky počítá a jsem už spokojený jako s tímhle výsledkem i s výkonem. Dneska asi tvůj oblíbený Touškov? Tak určitě oblíbený, mám to tady rád. Líbí se mi tady ta trať, je technická, rychlá, taková fakt bajková, že si to člověk i při tom závodě dokáže užít. Co jsem se díval, ta konkurence je tady trošku větší než v Brně, takže si netroufnu tipnout, ale pětka bude fajn, no, uvidíme. Myslím, že tahle trať by mi měla vyhovovat. Startovní listina s Ondřejem a dalšími výbornými jezdci je asi velká výzva. Určitě jsou hodně silní a bude to tu dnes velmi těžké. Líbí se mi tady, ten okruh je fakt jako hezký, vždycky se mi tady jako dařilo, tak doufám, že se to vydaří dneska. Dneska Ondra, vítězský Pepiku Eger, zajímavá konkurence. Jo, 100% je vždycky dobrý, když takový český pohár přijede jako hodně zahraničních závodníků a tím, že tady ta konkurence je velká, tak si myslím, že to mohl být pěkný závod i pro diváky. Pozdravujeme dalšími skvělými zahraničními jmény sadícím. Do mužského závodu vyrazilo 53 jezdců. Největšími hvězdami byli bratři v triku z formace Cross Orlen, domácí Ondřej Cink a Bartoloměj Vavak. Potom tady byla silná dvojka z týmu JB Brunex, Gregor Ragl a Karl Mark. Samozřejmě vítěz Cape Epiku Georg Egger, další výborný závodník Alex Bregenzer, který se s 21 držel poměrně překvapivě vepředu na to, s jak vysokým startovním číslem vyrážel. A tady už vedoucí dvojice, která prakticky od startu opanovala první dvě příčky, a to tedy Bartoloměj Vavak a Ondřej Cink. Velmi dobře se tam s nimi držel také Jan Zatloukal, tentokrát bez svého parťáka Filipa Konečného, který si zlomil klíční kost v Brazílii. To Jan Škarnicel, který se v poháru představil poprvé, odstartoval špatně a začínal až ze začátku třetí desítky z 21. pozice. Tady Georg Egger. Ten dokázal v úvodních okruzích sekundovat té nejlepší dvojici Cink Vavak. Přestože, jak říkal, z afrického tažení si přitáhl velkou únavu. Skvěle se tam také držel JB Brunek se startovním číslem 4, takže česko-polskou dvojici pronásledovala pro změnu dvojice rakousko-německá. Čtvrté kolo
Vepředu už se vyprofilovala trojice Vavak, Cink a Ragl, naopak Jörg Egger začal pomalu odpadávat a pro změnu zezadu se začali do předních pozic posouvat Karl Markt a Jan Škarnicl. To už jsme ve druhé polovině a vepředu už jenom dvojice Bartek Vavak a Ondřej Cink. Týmová dvojka z Crossu Orlen ukazovala, že ty jejich výsledky ve světovém poháru v Brazílii nebyly náhodné. Tady pro následovatele stále tam byl Jörg Egger, Jan Zatloukal, který se snažil jako 23-kář prosadit mezi těmi nejlepšími. Máme stále tu trojici pronásledovatelů Egger, Ragl a Bregenzer. Nicméně dva z nich potom měli problémy a z těch předních pozic si vystoupili. Dvojka vepředu jela velice konzistentně, vzorně spolupracovala. Tady máme stále ještě Ragla s Egrem, ale Bregenzer po pádu do konce závodu vůbec nedokončil. A tady jsme viděli právě stíhačku Karla Markta s Janem Škarniclem. Oba odstartovali opravdu katastrofálně, ale Karl Markt, to je mašina, Jan Škarnicl také, a oba se dokázali dotáhnout dopředu. Téměř na dohled té vedoucí skupině. A to je nájezd do posledního kola, ve kterém se mělo rozhodnout mezi dvěma národními šampiony, za nimi na třetím místě Gregor Ragl. No a nakonec ten souboj vyzněl lépe pro Bartoloměje Vavaka, který dokázal přespurtovat Ondřeje Cinka. Ragl byl nakonec třetí, skvělý čtvrtý Jan Škarnicl. Zaútočil jsem v posledním stoupání takové 20-metrové stojce a získal malý náskok. Potom jsem jel plný plyn až do cíle a udržel ten malý náskok. Jsem spokojený, protože je to moje první letošní vítězství. City úplně ideální nebyly, protože kdyby to měl být závod třeba svěťáků nebo s větší konkurencí, tak určitě některé pasáže tam by se určitě jelo, kde já jsem dneska se snažil šetřit cíly, protože po té Brazílii tak to nebylo opravdu ideální. Skoro jsem vůbec nic neotrénoval, takže jsem to ani nějak první dvě, tři kola neskoušel ani a jel jsem za Bartem. A pak jsem to samozřejmě na něj zkusil v těch výjezdech párkrát, ale Bart je poslední dva roky už taky silný závodník. Je do top desítky v rankingu ve světovém, takže určitě to není bostuda s ním prohrát až ve sprintu. Honzo, sice nové barvy, ale na trati jsme viděli starého dobrého Honzu Škarnicla. Jsem za to rád, protože teďka těch závodů nemám odjetu tolik. Vlastně minulý týden na Elbě to byl závod po hodně dlouhé době. Takže jsem rád, že ta výkonnost tam nějaká je, ač jakoby ten tréninkový rytmus teďka nebyl optimální. Nicméně těším se na další závody, protože ten program bude nabitý, zlížíme nový město a jsem rád, že dneska to dopadlo. Tady máme pětici těch nejlepších. Jan Škarnicl tedy nakonec čtvrtý, Karl Markt pátý, šestý Jan Zatloukal, který se ujal vedení v českém poháru. A suverénně také vede kategorii 23-kářů, stejně jako Adéla Holubová mezi dívkami. Závod ve městě Touškově opět ukázal svou kvalitu, diváci si přišli na své. V olympijském cross country mezi muži opět triumfoval Polák, mezi ženami skvělá Nizozemka Anne Terpstrová. Příště se sejdeme 22. května na dalším tradičním místě na šumavském Zadově. Pěkný den!